V sobotu 25. června proběhla v areálu mateřské školy budovatelů pohádková akce, kterou přichystalo pro děti z Hlinska i okolí pohybové studio Sluníčko spolu se střediskem volného času Pohoda a samozřejmě mateřskou školou budovatelů. Na celé odpoledne se její zahrada proměnila v zahradu pohádkovou, kde děti plnily na 11 stanovištích u pohádkových postaviček kouzelné úkoly. V soutěžení se k nim přidávali i dospělí, neboť úkoly byly určeny nejen pro děti, ale pro všechny, kteří se rádi baví a mají chuť si hrát. U startu i u cíle na děti čekali papoušek s vílou zvonilkou. Na stanovištích mohli soutěžící potkat Macha Šebestovou i psa Jonatána, Křemílka s Vuchomůrkou i Sněhurku s trpaslíky. Nechyběla tady ani Perníková chaloupka s Ježibabou, Kleopatra, Leontýnka s rytířem a námořnice Katka. A protože je zahrada rozlehlá, mohli jsme v ní potkat krásné princezny, pružné baletky, motýlky nebo sportovce. Každé stanoviště skýtalo hned několik úkolů a všechny děti si zaslouží pochvalu za to, s jakým nadšením, vervou a smíchem se do nich vrhali. Za každý splněný si vysoutěžili odměnu v podobě bonbonů, lízátek od značku i napečených cukrovinek. Každý, kdo došel do cíle, si odnesl krásný pohádkový diplom na památku a drobnou odměnu. Po projití pohádkové zahrady se mohli děti i rodiče přesunout na druhou stranu areálu, ke středisku volného času Pohoda, kde už na ně čekali dva obří skákací hrady i se skluzavkou, ve stínu se nacházel koutek s dílničkami a další hry. Nechyběla ani zdravověda. Děti nejvíc lákala resuscitační loutka. Součástí celé akce bylo bohaté občerstvení. K tanci i poslechu hrála kapela Daydreams. A DJ spolu se Sluníčkem po skončení pohádkové zahrady roztančili všechny, kteří měli chuť se hýbat. Dlouhý vláček pohádkových postaviček a dětí prokličkoval celou zahradou a soutěžilo se i v židličkách s obručemi, hrálo se na domečky a děti si dobu blížících se prázdnin užívali naplno. I přes obrovské vedro se obě zahrady plnily a soutěžící i pořadatelé si užili krásné odpoledne plné smíchu, radosti i pohádek. A díky hladkému průběhu akce a sehraným pořadatelům si mohlo pohádkovou zahradou projít velké množství návštěvníků.